vybavené. Čaute ľudia, vás vítam u nového videa. Dneska si tu zahrajeme z Vyvinu Pepinu nejaký horor. A tým ja netýčim. Nejaký short horror filmy si tady, ne filmy, ale prostě storíčka si zahrajeme. Počkaj. Ja sa bojím. Ty si strašná posera. Takže pojď sem, pojď asi do extra. Pojď do extra za mnou. Tu jsem, ty jsi slepá. Tu jsem, však jsem před tebou. Pojď. Jsem za tebou. Tu jsem, ten, který strýká Robuxe. Aha, tu. No, pojď do extra. Tady. Ježiš, ty kam jdeš? Já pojď normálně sem. A kde si? Ježiš, daj mi ten mobil. Tady extra. Aha. No a pojďme. Ja sa bojím. Neboj se, tady pojď. Pojď sem. Stairs of Horror. Pojď sem. Kde? No tam. Do toho? Ty Pepino. Ježíš, počkaj, já jsem to musel odpojit, lebo tam nějaké 2 Fiony došly. Zahnisavělé Fiony. Ja som sa... Nedaj, leave. Bože, Vivi. Kde si? No v extra musíš sem dojít. A ja neviem. Normálně se koukni, kde je napísané extra. Aha. Bože, to je new. To není extra. A tebe to už teleportuje, ty jsi úplně že na čisto. Kde si? V lesi. Jdeme se spolu bát. Co mi stojíš na hlavě, ty ponoštičky tvoje smradlavé? A pojď, máme jít prostě len po schodoch dál a dál. Jsi nádher. Hej, ale já nenávidím, když prostě člověk musí chodit furt takto po schodoch, tam na tebe něco vybavne. Ja som sa Ty jsi ještě taká posera. Proč je za náma taky stín do prdele? Není tady nikdo, nemáme nějak flashlight. Ježiš, ja som sa zasila. Ty se nelakej. Proč čujem, jak by za něma něco išlo? Čekaj na mě. Co to je? Že by prelést? Dívečko. Ty co chceš? Kam se? Bože, ty co robíš? No pojď les. No. Ty co? Skáčeš přes ty trubky? Ty horolezec. No, už pojď. Už nemusíš lézt. Ale ja neviem, čo postaviť. Že by kliknout zase na to? Ty vole, jsi se posral, já jsem se zlákal toho světla. Ježiš, já jsem se stouc. Kde si? V lesi. Ty kde jsi? Ja Ty kam jdeš? Aha, tu si. Hore. No, pojď hore, Fionko. Tu som byl takový. Hej, za náma něco jde. Tak sa koukni. Ještě odpad. Upratujte si po sobě. Tady je odpad, že to není možné, jak to tady je hnusné. Ty se lakáš odpadu. Jakože tady je to čisté. Už Tam je jako English. Někdo za mnou jde. Proč jsou tady dvere? Tady. Op. Počkej, ty jsi... Ježiš, tady je to moje. Tady ty jsi. Ty, já jsem se dost. Já se schovám. Ne, robím si. Tak čekaj. Já vidím ba. Hej, já čujem, jak by za náma někdo prostě nějakým hluchem išel. Že prostě někdo strašně šuměl. Tak čekaj na mě.
Někdo za náma uteká. Asi. Ne, dvere ne. On někdo vyskočí. Bav! Teď se bojím toho zase to, co bude. Co bude? Já se bojím toho zase, co bude. Ne, ne. Prosím. Já nechcem, aby zase ta maska vybavla. Já se sa tej masky nelakal, já se sa lakal toho smíchu hlavně. Ne, 2 dvere. Kód. Počkej, jaký kód? Ne. Počkaj, běž na bok. Rít. 5, 7, 13. 5, 7, 13, Ano. 5. 5, nech mě to tam napísat. Ne. 5, 7, 13. A jdeme dále. Tady je něco zelené. Ne. Co tu je? Bav. Já se bojím té masky. Nějaký vták je za náma. Tady je vták. Tak pojď. Jde za mnou? Ano. Tak nějaký krabice. Proč se tady stmívá? Nějaká vrana za náma léta. Ne, Tady robí. je to včera. Ne, další zelené. Ne, já jdem po vás, se bojím strašně. Turici. Ne, ale že to je... Torici? Já nechci ztratit životy kvůli tomu oxygenu. Hej, kdy vyjede ta vrána? Tady furt vraní. Já se bojím, že ta maska je No, vše. my natáčíme vlastně. Ano. Aha. Ty už ani nevíš, že natáčáme. Bah! Já jsem ani nebavil tebe, já jsem myslel, že tady někdo vybav. Bafiky bav. Bav. Jo, dobrý kostým. Nějaký šumen. Nějaký ten. Pojďme teraz budou nějaké 2 jumpscary za sebou, lebo to nebudeme čekat. Já se bojím, že půjde za náma. Tak nech jdem prvý. Ne, My už jsme koľko schodů vlastně prešli? no, No keby jsem toto chodil v realitě tyto schody, tak jsme teprve asi maximálně na 4. schodu. Na nějakých 6, 7 schodů. Pozor, hlavně nespadni. ne. Zas ty trubky, ty zas budeš skákat jako pizza, no tady Ježíš, já se skočil s tebou někde do tramtárie. A já mám přeles. Mně to nejde. Tak ty jsi to zas preskočila. Sánko, počkej. Jaký sámko? To není možné slutoť. Já jdem pro vás, bo já se bojím. Jo. Fuj. Musíme... Běž! Ty tu stá! Otevři to! Otevři to! Takhle, tady jsou! Tady! Já se bojím. Tu je to. A počkej, to něco stojí. Já se bojím. Fuj, tady je to. Počkaj na mě aspoň trochu. Já se bojím. Ty jsi moc popredu, lebo budu bafat iba tebia, a ne mě. No, můžeš jít. Zas ty kočky. Tady, ty mi to nejde. Co ti nejde? Ani kdo jde za náma. Zas vrana kráka. Zas kráka vrana. Čekám na tebe. Přijde pára. Tady hore je vrana nějak. Jak mám skočit? No, můžeš prestat no, tak. Tady je skříňa, já že to jsou nějaké dveře. Vrana. Tady je vrana. Ona na... Kde je ta vrana? Nechám na pokoj. Nechám si nějakou bránu. A jestli ještě nastojím do vybavky, tak já jsem mrtvá. Metr jedna. Ne! Tam jde na jeden dostat. Já se dívám. Tady vidíme tě.
No tak ty jsi barána. Takže ty jsi mrtvá a co to tady je sakra za dým? Já se bojím. Oho, Vůně. A ty spávni do toho. Ne. Já jdu dál. Já se ničeho nebojím. A jak mám, co mám dát? Jakože je tam mrtvola. Ne. Hele, co hráme tady? Pa, tiki, pa. Já však toto je úplně, že easy peasy. Tři dvere. Zamkle. Otevřete. Jupi, pijaje, já někdy za týma dverama čekám, že na mě někdo skočí, já se tak... Krista, ty to bylo sprostý! Podaj škapeš cigaretu v hubě! Hajzl. Ne, ale nesporuj si to dozad. Pojď ještě raz ty schody. A tady budeme teď něco strašidelné. Asi ano, však to jsou všecko nějaké hororové filmy. Já to tak chodíš asi uličkama. Ne, proč to je tady červené? Tady jsou mrtvoly. Čau kebab. Doner kebab, nacho, Alejandro Garnacho. Někdo tady hrká na rolničky. Tady, já vím, já se teraz znám. Lidi, dneska asi bude iba tento jeden díl, potom to ještě s tuto paní zkusím ještě raz. Možná i dvakrát, proč je to tu zaslé? Ne. Je to dvera, aha. Někdo skočí. Já jsem dosratý. Co to? Ne, dobré, fuch, to je iba stín. A v tom Sorry lidi, ale já nehrám, nebo já prostě nehrám, já jsem poserou. Ne, ale to potom bude na videu hučet. Tady někdo vyskočí za týma dverama. 4, 7, 6, 9. 4, 7, 6, 9. 4, 7, 6, 9. Se bojím, že někdo tady skočí. Hej. Ty pít. A někdo taky vzebral ten papírek. No je... Trubky! Ještě, že tu nejsi, vy jste tady zaskákala jako pizza. Jež zas vrána tady kráká. Vráno, ty si běž krákat někde do Krákova, ale nekrákaj tady. Rušíš mi gameplay. Dobre, ty sa nemusíš robiť, že si teraz vrána krak. Dobrý večer! Máte Vráno! Lidi, je prostě to tady, já jsem Devět, 4, 9, 4, 9, 4, 9, 4. 9, 4, 9, 4. Lidi, jestli se ještě raz zlakne, tak končí video asi, lebo nechcem si to moc dopredu spoilerovat, aby jsem to... Ráno, ty zasrat... Ahoj, kamaráde. Jsi trošku na drogách asi, dobré, já tě obejdem iba, čau. Tady je ta brána! Ty srp... Tam ta brána prostě stála. A robila krák. Krok. Buffy kebab. Co to bylo? To já.
Tady někdo byl, že... Také něco urobil, nevím, jestli se mi to nezdálo. Tak to asi jen ten ožralec. Já nevím, jestli on dole chlastá. Hej, já čekám.